Jaké je nejvhodnější řešení, když se stane, že při výkopu narazíme na spodní vodu? Tak spodní voda je poměrně častý problém, že člověk musí podívat samozřejmě na okolí, ale jakmile nějaký potůček nebo je níž položený pozemek naproti okolí, tak je to celkem častý problém, protože přece jenom jdeme většinou kolem 2 metrů hloubky a to už je voda ledas kde, tak v tom případě se samozřejmě musí dělat prostě šachta, která zpravidla musí mít vlastně dno ještě hloubš, než je dno samotného jezera. Vyvede se tam vlastně drenážní takový systém, kterým se vlastně ta voda navede do té šachty. A ta šachta slouží nejenom při realizaci, aby bylo vůbec možné to jezírko vlastně vyzdít, ale i pak vlastně v budoucnu, když chcete vlastně vyčistit to jezero a chcete ho úplně vypustit, a šachta by tam nebyla, vy byste průběžně neodčerpávali vodu, tak byste vlastně riskovali, že se vám to celý prostě rozdrtí.